Pani Boxer. Tak, na medalovou desku. Potom může budou vidět z dnešního programu celé roky na rovný Petraser, je páté kategorie na 2000 metrů v startování, další start měla u VZ, u takové zvíšku posílá do čeho vezpěl hrubý alfapináček Pekka Svase, který se i na vzdory výjimčnímu stačovnímu čistu osunul razantně na špici ruského alfapináček se dvěmi má rukování, ten pak se byl Pekka Svase, za ním přijde na protilavou rovnou na druhé pozici a na druhé bylo třetí, pak následuje Riverside, dále je tam na průběžné čtvrté pozici Tahus, na páté následuje Maceška, na šesté pozici uprostřed. Přesně 12 metrů před cílem je stále čelovostě hozruba o dvě délky Megaslas, reprezentant stáje Hybrid Star se to zruhuje Václavem Janáčkem, kterého sleduje ze druhé pozice Ayla Kuka, kterého ze stáje FR Lajek a Levíc Jiřinu Andrésovou. Na třetí pozici je tam pak Taurus a pod ním na bariéře Riverside. Třetí sled tam s nimi dotváří také Maceška. Dále je polový rok a favorita rozstihu Jadra je posouvá píže k tomu třetímu sledu na šestou pozici. A kteří v formu před cílovou rovinu a stále je to Vegas vlastná skokem tří délek. Až v této chvíli možná 4 až 5 na druhou, Ayla Kuka, třetí Riverside, čtvrtý Taurus, pátý, teď už je kolegy vole. Šestý Herbert Black, oni budou točit do cílové roviny, ale stále zavírá na roli dánce, koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle dnešního úvodního rozstihu. V čele od startu Vegaslas, za ním na druhé pozici Riverside a Sněžku se snaží finišovat favorit Ekolony Rolek. Za ním se tam vydává dopředu také Tači Fili a je tam i Taurus, nicméně se Riverside dostává na úroveň. Vegaslas se posledních 200 metrů do cíle, Riverside zastáje do Kutázova a CZ a Vegaslas za ním je Ekolony Rolek a Tači Fili. Poslední 100 metrů do cíle, Riverside zastáje. Vegaslas a pátý Herbert Black, to by mělo být pořadí v cíli dnešního úvodu.